OK, raz, dva, tři, tady je Felix Zoko, zapojil jsem kamerku jménem Barborka. Zapoj tu kamerku jménem Barborka, bro, a jedem tento text. Yeah, já nejdu, nikam mě nedostaneš. Ne, já nejdu. Yeah. Nejdu, nikam mě nedostaneš, ne, já nejdu. Nikdy mě neumaneš, ne, já nejdu. Nikam se ani nepohnu, nejdu. Radši tě rychle sejmu, ne, já nejdu. Nikam mě nedostaneš, ne, já nejdu. Nikdy mě ani neumaneš, nejdu. Nikam se ani nepohnu, nejdu. Radši tě rychle sejmu. Sedím na prdeli u svýho kompu. Odsud řídím osud, myslím na sondu. Do študákovy duše, myslím na hordu. Tam se jde se bere z lodu na frontu. Na Ukrajině válka, na toho stejný. Připadá mi, jak když s nima pálejí balení. Mírový řešení nedůstojný po tom všem. Mi zbývá akorát moje hlava a celý den. A grupa, která není tupá, mnoho dojmů. Z cest píčo čest, napíšu za nás a všechny šest. Prorocký prim, nedat to nikdy náčku. Nedat to nikomu a už vůbec prášku. Vy všichni jste ready na to něco udělat. Cítím to furt duší, my se nechcem zaprodat. Jsme připraveni bojovat, cít hlas slova. Cít moji školu, vole, intence z mozku. Občas bulím a tak jak Matrixu bullet time. Je to zadara, já se nechci odpojit sám. Kdo pochopí význam bytí v kvantovém světě. Kdo jo oka, kdo ne, dál zpěte. Operátor mi říká, ty tam dej nejím na AK. Felix Zoko, ty budeš jednou velký. Já mu říkám, já už jsem teď velký. Neskoušejte vysírat moje AK. Ne, já nejdu, nikam mě nedostaneš, nejdu. Nikdy mě ani neumaneš, nejdu. Nikam se ani nepohnu, nejdu. Radši tě rychle sejmu, já nejdu. Nikam mě nedostaneš, nejdu. Nikdy mě ani neumaneš, nejdu. Nikam se ani nepohnu, nejdu. Radši tě rychle sejmu. Yeah. Takže tohle byla kamerka Barborka a Felix Zoko. Yeah. Nebo já nikam nejdu. Nikdy mě nedostaneš, ne, já nejdu. Nikdy mě ani neumaneš, nejdu. Nikam se ani nepohnu, nejdu. Radši tě rychle sejmu. Ne, já nejdu. Do práce nejdu. Vlíz do prdele ti nejdu. Jo. Nikam se nepohnu, k žádným fašistům. Nejdu. Ne, mě nezastaví žádný Matrix. Ne, já nejdu. Ne, já nejdu. Chápeš? Tak, nejdem.